Ve všech předvolebních průzkumech si přitom zatím nejlépe vede Vladimír Mečiar a jeho HZDS. To je jediný člověk, co chce pro Slovensko dobře. Nežije Mečiar! Nežije Mečiar! Chcem to, dosáhnem to, urobím to a dokážem to. Silně z něho vyžarovalo to přesvědčení, že rozpráva tak, jako to je. My jsme priateľsky a úprimne české straně navrhli, uznajme, že jsme dvaja. Slovensko je naše a bude úspěšné. Choval se jako neriadená strela. Zneužíval diskrétné informace na vydírání lidí a manipulaci s lidmi. Motivem jeho jednání byla potřeba pomstit se. Nikdo by to neřekl, jak je to v politice silný motiv. Všetko dostali jeho ľudia. Na Slovensku podle oficiálních údajů momentálně působí vyše 50 skupin organizovaného zločinu. Dali mi na ruky toto, dali mi na hlavu to kuku. Žádné ovplyvňování, objednávání vraždy nebylo. Člověk, teda se podívá, tak si týdně, že sami spavitá. Po koľkých ľuďoch zostane jedna veta v učebnici a pár desiatok alebo stoviek rokov.